patří s Přerovem, jak byste to utkání zhodnotil? No tak já si myslím, že jsme dostali blbý dva goly na začátku, hned když jsme tam propadli a dali to nechytatelně mezi nohy nebo nad beton a už jsme pak s tím nezvládli nic dělat, sice jsme pak začali tlačit, ale až třetí třetinu měli jsme tam nějaké šance, ale na rozdíl od nich jsme ty šance nedokázali využít. Skoro otevřeli právě zubři, vy jste po necelé půl minutě srovnával vlastně dorážkou, byl to váš první gol záčka, jak se to se běhl? No tak já jsem to zavážel, přinechal jsem to Veselkovi, ten střílel ze strany na beton a pak se to od Manťáku odrazilo na Jindru Baráka a ten střílel, odrazilo se mi to mezi kruhy, já jsem to tam už jenom dorazil do prázdný. Schoval tam spoluhráči puk? Samozřejmě. Kam se vystavíte? Já nevím, někam na poličku, asi ať to všichni vidějí, kdo přijde ke mně. Vlastně celou první třetinu i vlastně celý zápas ovlivnila častá vyloučení. Zubři měli hned dvakrát dvojnásobnou přestřelovku, kterou jste dokázali ubránit, byť jste po jejím skončení kasovali. Z čeho to pramenilo? Tak asi z faulu, no, že jsme faulovali, ale nevím, no, jako někdy jsme nedobrusili, tak jsme háček nebo něco takového, někdy to bylo sporný, ale rozhodčí to pískal, tak jsme museli bránit a naštěstí jsme to ubránili, škoda těch gólů, no, potom. Vy i Přerov jste si také připsali po jedné brance, tak říkajíc do šatny, jak to v tak vyrovnaném zápase zamává s psychikou? Tak je to super, no, když do šatny můžeme mít, my jsme to sice nevyrovnávali, bylo to na 3-2, ale byl to dost důležitý gól. A to skóre, no, chtěli jsme přijet další, ale už jsme to jako nějak nezvládli. A už jsme to dotáhli do konce takhle, no, 3-2. Na rozdíl od zubrů jste měli teď k dispozici týdenní přestávku, k čemu jste hlavně využívali? Tak samozřejmě jsme se trénovali, já jsem trénoval s juniorkou. Byl jsem teďka na jednom tréninku s Ačkem. Já nevím, no, tak hlavně jsme trénovali, no, snažili jsme se co nejvíc trénovat, teďka budeme se o to víc trénovat, když jsme prohráli. Máte před sebou těžký los v podobě Prostějova Kladna, připravujete se nějak speciálně? Tak já si myslím, že speciálně ne, myslím, že na každý tým se budeme připravovat podobně, až na nějaký ty taktiky, co víme, co hrajou, ale jinak to je vždycky to samý a někdy to jde, někdy ne, snažíme se, aby to vycházelo co nejvíc. No. S Kladnem s největší pravděpodobností přijede i Tomáš Plekanec. Tu případnou konfrontaci s ním byste stavil víc než vaší účast v reprezentaci, nebo je národní tým pořád víc? No tak to je úplně něco jiného, ale s Tomášem Plekancem bych určitě chtěl si to zahrát. Já nevím, jestli budu hrát, jako s Ačkem určitě bych chtěl hrát. Jako nehrál jsem nikdy proti takovému hráči, co hrál v NHL a v reprezentaci, na kterého jsem koukal v televizi, bylo by to super určitě. Díky. Děkuju.